Toxické vztahy. Často takovým třeba prvním náznakem může být, že partneři mají pocit, že nejsou ani spolu a ani zároveň bez sebe. A je to někdy velmi složitá situace. Právě o toxických vztazích, jak poznat, že se nás to týká, jak takový vztah zkusit spravit, anebo jak z něj nakonec odejít. To je téma, o kterém dnes budeme mluvit s terapeutem a také vztahologem Michalem Nikodémem. Dobrý den, Michale. Dobrý den. Já úplně hned na začátek musím říct, když se řekne toxický vztah, tak mi přijde, že se to slovní spojení používá strašně často. Ale každý si pod ním asi představíme něco trochu jiného. Tak co je z pohledu terapeuta toxický vztah? Máte pravdu, tohleto slovní spojení toxický vztah se používá velice často. A já bych možná malinko zjemnil intenzitu tohoto slova a použil bych třeba nezdravý vztah nebo nefungující vztah. A někdy nefungující vztah neznamená toxický vztah a někdy nefungující vztah může znamenat toxický vztah. Jak poznat, že jsem v toxickém vztahu? Poznáme to velice těžce, protože je určitá intenzita toxicity nebo té nezdravosti a může třeba se jednat o vztah, kdy začínám pociťovat, že se mi nedaří dobře, že se v tom vztahu cítím stísněně, že se mi tam nelíbí, že neprožívám v životě radost s partnerem či partnerkou a ta intenzita se může nějakým způsobem stupňovat a opravdu toxické a velmi nezdravé vztahy jsou vztahy, kde dochází až k psychickému násilí, popřípadě, a to je naprosto pak už jasné, k fyzickému násilí. Přiznám se, že když se řekne toxický vztah, tak já jsem si právě vždycky představoval vztah nějakým způsobem ovlivněný násilím, ať už tím psychickým nebo fyzickým, nebo třeba závislostmi. Že jeden je závislý na alkoholu, na nějakých dalších látkách a ten druhý tím pádem má jako hodně těžkou situaci. Ale tak takhle vyhraněné a vyhrocené to být nemusí, říkáte? Přesně tak. Může, ale nemusí. Dokonce někdy vztah může vypadat ať už navenek, nebo i oba partneři si můžou myslet, že ten vztah je naprosto v pořádku, ale začínají zažívat pocit nudy. A z tohoto pocitu nudy buď to unikají jinam do jiných paralelních vztahů nebo nějakých úletů a už ten samotný pocit, že se cítím ve vztahu, kde je nuda, může být toxický, může být nezdravý. Dalším takovým jemnějším prvkem toxického vztahu může být to, že jeden z partnerů k dosahování nějakých svých cílů využívá manipulace. Někdo tomu říká, chovám se jako diplomat, to znamená, říkám něco, ale myslím něco jiného. A dělám to za účelem toho, abych docílil, ať už nadřazenosti ve vztahu, ať už abych docílil situace, že se vždycky bude dělat to, co já chci, že se vždycky bude bavit o tom, o čem já chci a že přebírám veškerou zodpovědnost a rozhodování sám na sebe. To znamená svým nějakým chováním a můžeme tomu třeba říct i politikařením, vytvářím v rodině situaci, kdy jeden začíná být víc dominantní a druhý velmi často nepozorovaně se své zodpovědnosti a nějakého vlastního přístupu a iniciativy vzdává a tím začíná vznikat disbalance a případně i toxicita. Upřímně, často pomůže si doma pročistit vzduch. To, co říkáte, ale zní jako kdyby ten jeden nebo druhý partner v ten okamžik měli strach si o tom říct a měli strach se pohádat. Pročistit vzduch, já tomu rozumím tak, že si o situaci popovídáme. Někdy dané popovídání vede k hádce a pakliže se jedná o zdravou a konstruktivní hádku, tak ta naopak do každého zdravého nebo zdravě fungujícího vztahu patří. Protože my si vyjasníme naši situaci, my si vyjasníme vzájemné postoje a když ty postoje a náš nějaký přístup k tomu je zdravý, tak se postavíme i za to, s čím náš partner nebo náš protějšek nesouhlasí. Zatímco u té nevyrovnané situace, a stává se to velice často pozvolna, jeden z toho páru
nezačne své názory vyjadřovat, nezačne své postoje obhajovat, začne se jich v rámci nějaké harmonie, nebo nazvíme to, jak chceme, v rámci harmonie ve vztahu začne od svých vymezování se upouštět a druhá strana tohoto vztahu, řekněme toxického vztahu, začne mít pocit, že jeho nebo její názor je ten správný. Hodně teď mluvíme o tom, co v toxickém vztahu nefunguje. Jak ho poznáme podle toho, že je něco špatně. Ale naopak ty partnery asi musí také něco držet často při sobě. Tak co nám vlastně dává tu chuť přesto v takovém vztahu zůstávat? Ze začátku to opravdu bývá to, že jedna strana považuje lepší řešení, když se vzdám své zodpovědnosti za rozhodnutí. Ano, ty jsi to rozhodnul, je to potom na tobě, nebo ty jsi to rozhodla, takže za to si poneseš zodpovědnost a já se té zodpovědnosti vzdávám. A ze začátku to takhle funguje, může nám to dokonce připadat, že jsme velice kompatibilní a že nám nějakým způsobem se daří spolu komunikovat. A postupem času zjistíme, že nám to nevyhovuje. Mnohdy, a to u těch, řekněme, více toxických vztahů, je tak, že jediné, co poté, po delší době už funguje, je sex. Je veliká sexuální přitažlivost. A to nám nějakým způsobem brání vidět tu situaci tak, jak doopravdy je. To znamená, že se nacházíme ve vztahu, kde se necítíme dobře. Protože ta silná sexuální přitažlivost způsobí to, že prostě máme pocit, že nám to funguje. Dá se takovému vztahu vůbec nějak předejít? Dokáže se ho člověk vyvarovat? Takovému to vztahu se a priori vyvarovat nedá. Ale můžeme se naučit takový vztah rozpoznat. A jedině, jak se takový vztah dá rozpoznat, je tak, že si jim projdeme. Dám malinký příklad nebo metaforu. Vezměme si imunitní systém, který se školí tak, že přijde do kontaktu s něčím, co ještě předtím nepoznal. Nepoznal daný virus nebo danou bakterii, onemocní například novým druhem chřipky a během rekonvalescence a uzdravování se imunitní systém proškolí a v každém dalším setkání s tímhletím virem nebo bakterií už ví, jak postupovat a už nedovolí tomu, aby se virus začal množit. Úplně stejně to funguje s toxickými nebo jinými vztahy a jakmile si takovým vztahem projdeme, zjistíme, že jsme se například velice rychle a jednoduše vzdali zodpovědnosti za nějaká svá rozhodnutí, naučíme se s tím pracovat a pak už nikdy nedopustíme k tomu, abychom takový vztah buď to vůbec začali a v případě, že opravdu kvalita partnera či partnerky je tak vysoká, že chceme pokračovat, tak si dáváme větší pozor na to, jakým způsobem přistupujeme sami k sobě, ke své zodpovědnosti a k tomu, jak se ve vztahu vymezujeme například. Když bychom se teď společně podívali na tu situaci, že si už uvědomíme, že dost možná žijeme v toxickém vztahu, a dá se takový vztah nějakým způsobem změnit nebo spravit? Každý vztah se dá spravit a těch způsobů nebo výsledků, jak vypadá spravený vztah, je několik. V každém případě bych začal v momentě, kdy si začnu uvědomovat, že něco není v pořádku, že nejsem ve vztahu spokojený a že bych rád nějakou změnu, tak buď to si s partnerem popovídat a říct mu svůj úhel pohledu, což mnohdy v toxických vztazích není možné, protože druhý partner má pocit, že všechno funguje, že všechno běží dobře, tak vyhledejme odbornou pomoc. A většinou se jedná o terapeuty nebo nějaké rozvojové skupiny, navrhněme svému partnerovi, ať takovouto skupinu, popřípadě párovou terapii s námi navštíví a uvidíme, co se bude dít. Já si říkám, jestli v takovém případě kontaktují terapeuta oba dva a mají přijít oba dva, anebo jestli je to tak, že přichází ten, který je třeba v tom vztahu nešťastný. Někdy se stane, že mě kontaktuje ten z toho páru, kdo manipuluje a kontaktuje mě z toho důvodu, že
partner či partnerka začíná vysílat signály, že není spokojená nebo není spokojený a chce vztah opustit. A z tohoto důvodu mě ta dominantní manipulující osoba kontaktuje a snaží se mi vysvětlit, popřípadě snaží se mě přesvědčit, abych byl na jeho či na její straně a pomohl přesvědčit partnera či partnerku, aby vztah neopouštěl a aby zůstal. Takže to je jeden takový model, ale to se nestává moc často. Častěji nastává situace, kdy mě kontaktuje osoba, která je v tom toxickém vztahu podřízená, která má pocit, že už chce změnu a má pocit, že změna tak, jak v současném stavu se v tom partnerství nachází, že změna není možná. A v tom případě mě kontaktuje osoba, která je manipulovaná, osoba, která je týraná, osoba, která má pocit, že by chtěla něco změnit. Ideální situace v takovém případě je, že přijdou oba dva? V každém případě. Kdykoliv mě kontaktuje, ať už telefonicky, mailem, jakkoliv, kdykoliv mě kontaktuje někdo, kdo má potíže se vztahem a má pocit, že zdrojem jeho nespokojenosti v životě je opravdu vztah, popřípadě druhá osoba v tom vztahu, navrhnu, aby přizvala do sezení svůj protějšek a snažíme se na tu situaci podívat všichni dohromady. My spolu teď hodně mluvíme o tom, jak ten vztah spravit. Ale co když si někdo už řekne, já nechci spravovat, já chci pomoct jenom odejít. Já si upřímně myslím i z toho, jak si teď povídáme, že odejít z takového vztahu musí být neuvěřitelně těžké. S tím absolutně souhlasím. Odejít z toxického vztahu je velmi náročné. Většinou se jedná o jednostrannou záležitost, to znamená, z tohoto vztahu odchází jedna strana, a to ta strana, která je týraná, manipulovaná, která je nějakým způsobem utlačovaná. A je to velmi náročné z toho důvodu, že druhá strana vůbec nepociťuje potřebu cokoliv měnit. Protože během takového vztahu se vytvořily vzorce, které naprosto, použiju slovo, slouží dominantní osobě a ta nepotřebuje cokoliv měnit. Jakákoliv změna pro tuhle tu osobu znamená rozpad všeho, co funguje, protože pro tuhle tu osobu funguje. To znamená, v silných toxických vztazích rozchod znamená odchod jedné strany. Je to pro ní velice náročné, protože druhá strana ji nechce pustit a mnohdy se to stává až na poněkolikáté, kdy se daná osoba doopravdy rozhodne, že vztah opustí a je připravená, řekněme, za to nést zodpovědnost. A ta zodpovědnost je taková, že začíná život úplně znovu, že se druhá strana může mstít, může se stát, že druhá strana začne používat prostředky, jako je sociální péče, pak, když se jedná o rodinu, kde jsou děti, začne používat přátelé a manipuluje další okolí proti osobě, která chce vztah opustit. A když bychom teď chtěli konkrétně poradit někomu, kdo nás poslouchá a říká si, to se mě týká, teď já o tomhle tom přemýšlím, už nevím, co s tím, tak jak se rozhoupat, jak ten vztah opustit, pokud to je to řešení, které chce? Určitě v prvním takovém nějakém kroku doporučuji, navštivte odborníka. Navštivte někoho, kdo se tímhletím tématem zabývá, protože už jenom během prvního sezení, během nějakého popovídání, můžete získat nad danou situací nadhled. V případě, že vyhledáte nějakou pomoc a váš partner či partnerka se té pomoci ochotně zúčastní, můžou se nějaké neshody v daném vztahu upravit, může ke změně dojít. A poté nenastává rozchod, ale poté nastává znovu vybudování nějakého nově a jinak fungujícího vztahu. Ale v momentě, kdy chceme opravdu odejít, a ta situace ve vztahu je neúnosná, také doporučuji, vyhledejte odborníka, vyhledejte průvodce, který vás danou těžkou situací provede, který vám bude oporou a který vám možná nebude dávat rady, ale jenom vás třeba vyslechne. Já jsem si vždy myslel, když půjdu třeba se svou partnerkou za terapeutem, že se nás ten terapeut bude snažit za každou cenu udržet pohromadě. A teď, jak o tom mluvíte, tak si říkám, ne, terapeut mi může i pomoct projít tím rozchodem. V každém případě, terapeut
nebo dobrý terapeut by měl vždycky vycházet z toho, co si přejí klienti. Někdy to zadání od klientů není úplně jasné, protože zvláště v toxických vztazích jeden si přeje odejít a druhý si přeje zachovat všechno tak, jak je, tak je potom opravdu těžké pro terapeuta vybrat si, kterou variantou jít. Ale mnohdy se v těchto situacích stává, že postupem času, dříve nebo později, jeden z toho páru párovou terapii přestane navštěvovat a poté už ta zakázka je jasná. Váš odhad, jaká část třeba toxických vztahů se dá ještě spravit a jaká už ne? Můžeme mluvit o jakýchkoliv vztazích, ať už toxických nebo netoxických, ale můj takový názor a přístup je, že každý vztah se dá zachránit. Některý se dá zachránit dobrým rozchodem. Terapeut a také vztaholog Michal Nikodem. Moc vám děkuju za dnešní povídání. Děkuju.